Díky aplikaci Distribuce vás už nezaskočí žádná plánovaná odstávka nebo neplánovaná porucha. Budete mít přehled i o časech nízkého tarifu. A nejen to. Pojďme se na to společně podívat. Aplikaci Distribuce si můžete zcela zdarma stáhnout do svého mobilu. Je dostupná pro iOS i Android. Aplikaci můžete používat i bez internetového připojení. Celá je vytvořena tak, aby byla pro uživatele co nejvíce přehledná. Všechny důležité funkce a informace jsou dostupné na pár ťuknutí. Tato aplikace vám usnadní přehled o vašich odběrných místech. Na svém účtu si můžete přidat všechna svá odběrná místa, která si pojmenujete podle svých představ. Například domov, chata, garáž, babička a tak podobně. S vyhledáváním na mapě vám pomůže GPS. Pro základní orientaci a rozčlenění slouží ikonky a názvy, které si sami zvolíte. Upozornění na aktuální poruchy i plánované odstávky si můžete u každého odběrného místa nastavit zvlášť. Díky oznámení, které se vám zobrazí v aplikaci, budete mít vždy přehled. Máte-li dvoutarifní elektroměr, který se přepíná na dobu platnosti vysokého nebo nízkého tarifu, vyplňte v aplikaci i kód HDO. Z přehledného grafu následně vyčtete časy nízkého tarifu. Aktivujte si navíc i upozornění na změnu časů nízkého tarifu a my vám vždy pošleme připomínku. Orientace v aplikaci. Nyní si pojďme aplikaci Distribuce společně projít, ať dokážete naplno využít všechny její funkce. Přehled všech svých odběrných míst najdete na domovské stránce Moje místa. Na stránce Odstávky a poruchy si podle konkrétní adresy nebo obce vyhledáte celkový přehled odstávek na 3 měsíce nebo všechny aktuální poruchy elektřiny. Záložka Formuláře a žádosti umožňuje přímo v aplikaci provést samoodečet pro vaše odběrné místo i nahlášení podezření na neoprávněný odběr elektřiny. Podání odečtu si usnadníte naskenováním čísla přístroje pomocí fotoaparátu vašeho telefonu. Elektrikáři ocení sekci Odborníci, kde rychle a bez čekání na spojení s operátorem nahlásí odplombování. Naše vyjádření přijde na zadané telefonní číslo formou SMSky. Na další online formuláře a dokumenty, které byste mohli potřebovat, se snadno dostanete prokliknutím na mobilní verzi našeho webu. V záložce Kontakty najdete všechna důležitá čísla a také tu můžete online nahlásit závadu přístroje na vašem odběrném místě, včetně lokalizace pomocí GPS a přiložené fotografie. Naše aplikace Distribuce je rychlým a praktickým pomocníkem, kterého každý z nás určitě ocení.